Dobrý den, přeju vám dobrý den a ode mě asi nemůžete čekat nic jiného než povídání o digitálních kompetencích a informatice, nicméně je to obsahový úvod k tomu tématu dnešnímu bude to něco podobného jako v loňském roce. Revize je teď něco, čím značná část Národního pedagogického institutu žije. Ode mě nyní už jenom to, že co platí. Dál pokračujeme v rozvoji digitálních kompetencí a v, zůstáváme na té samé cestě. Rozvoj jako klíčové kompetence napříč předměty. Informatika dál pokračuje v drobné úpravě, kdy jsme zapojili, zapojili umělou inteligenci. Tohle je cíl který vznikl na základě publikace z roku 2021, tedy když si to uvědomíte před tím velkým boomem, Nástrojů s umělou inteligencí, s četem GPT a podobně. Nicméně platí, jsou to taková, řekněme, velká slova obecná, která se možná dají použít lec kdy. Nicméně výzvy tady jsou a budeme se o nich dneska možná celé dopoledne bavit. Digitální kompetence má znění podobné, upravila se, upravila se drobně, platí stále to, co znáte a tedy přibyla tam část, kterou si nejsem jistá, jestli identifikujete. Chvíli, prosím, čtěte dlouhá slova v prezentaci, tentokrát výjimečně a za chvíli se k tomu vrátím. Jestli vás Napadlo, co je tam něco jiného, než jsme původně zamýšleli. A k tomu téma dnešní konference je změny na trhu práce a, a jestli víme, co neumíme. Tady jsem poprosila Chat GPT, aby mi vytvořil ilustraci ke změnám na trhu práce vlivem technologií. Má to být metaforická krajina, která představuje změnu dynamickou, neustálou transformaci na trhu práce, současně s tou proměnou tradičních zaměstnání v nových, kde, které jsou ovlivněny technologiemi, kde je spousta cest, mezi kterými tedy je potřeba se rozhodovat. Někteří údajně jdou sebe jistě, někteří váhají. Já jsem první si všimla té slečny, která si asi za chvilku zláme kotník, ale Druhý, čeho jsem si všimla, byla ta desivý horizont, ale možná je to jenom to, co máme v očích a jak to čteme právě tou svojí momentální optikou. Další ilustrace, o kterou jsem poprosila, či GPT byla nějaký, vybrala jsem tedy práce na dálku a jaké jsou výzvy při práci s novými technologiemi. My teď na revizích pracujeme na dálku téměř neustále a tohle to dost přesně vystihuje. Spousta věcí řešíte prolínáním časem, řešíte, abyste se potkali s různými lidmi, kteří mají jiné další kontakty na dálku, domlouváte se s časem, jste doma, hledáte svůj kout, kde nebudete rušit ostatní a současně ostatní nebudou rušit vás a pracujete od rána do rána, protože se potřebujete v nějakém rozumném nebo nerozumném čase, ale domluvit s někým. Takže Tady to jsou výzvy konkrétně práce na dálku a technické problémy. Z velké části ale to nesouvisí s technologiemi, problémy s technologiemi, ale s tím, jak se my nastavíme na ty změny, změny v pracovním prostředí a v způsobu v způsobu práce. Vy sami jste prošli covidem, který byl tísnivý v tom, že jste úplně všichni pracovali na dálku nebo se učili na dálku. Je to trochu jiné nicméně kolik lidí doma má pracovnu, kde by nerušeně mohl pracovat. Ti, co možná už dříve pracovali na dálku, ale rozhodně ne všichni, nejsme na to vůbec, na to vůbec připraveni. No a poslední bylo, jak technologie ovlivní občanský nebo osobní život ilustrace, tak tady, když se podíváte, tak tam je všecko chytrý. Jsou to chytrý dopravní systémy, chytrá města, chytré vesnice, chytré domácnosti, nositelná elektronika. Všechno, co máte na sobě, bude chytrý. Takže my možná můžeme zůstat tak chytrý, jak jsme. Každopádně, teď zpátky k digitální kompetenci. To, co je tam nové, to, co je červeně a to... Nejenom vzdělávat žáky v tom, jak zacházejí s technologiemi bezpečně, kreativně, ale vést je k tomu, aby to, co se s technologiemi děje, se dělo dobře, aby sloužili k dobrým věcem, aby byli proaktivní, aby nezůstali v roli toho, kdo jenom dohání to, co nestihl, měl pocit, že nemůže nic ovlivnit, aby dostali ten pocit, že pokud se jim něco nelíbí, Oni jsou ti, kteří budou ovlivňovat, jak digitální prostředí bude vypadat. A ta druhá věc, to možná trošku ve vzpomínce na tu práci na dálku, je najít rovnováhu mezi digitálním a nedigitálním světem. Tady na to mě trochu svrbí, že to vypadá, že jsou to světy dva. Ve skutečnosti je to jeden, kde se tady ty dva fenomény prolínají. Ale možná pro tu základní představu a pro to sdělení to stačí. Už v loni jsem upozorňovala na to, že to, co je v rámcovém vzdělávacím programu, jsme upravili tak, aby lépe korespondovalo. Vždycky jsme vycházeli z Evropského rámce digitálních kompetencí pro občany. Už v tom roce 2021. Nyní jsme vlastně to, co najdete v rámcových vzdělávacích programech po velké revizi, více upravili, aby viditelněji korespondovalo právě s tímto rámcem, abychom byli srozumitelnější a mluvili podobným jazykem jako zbytek Evropy. Co jsme přece jenom nedodrželi, maličko jsme změnili názvy těch pěti oblastí, ale ty oblasti zůstávají tak, aby lépe vystěhovali z našeho pohledu, co vlastně uvnitř chceme říct a nebylo to matoucí i s jinými klíčovými kompetencemi. Zajímalo by mě, jestli Vlastně jsem se vás na to taky ptala. Vy, co jste tu byli, si možná vzpomínáte. Víte, jak máme klíčovky. Oni totiž vlastně tady jsou, když se podíváte zpátky. Komunikace a spolupráce, tvorba, řešení problémů. Jsou, když překliknu do zapojení do společnosti, občanská, digitální občanství a podobně vlastně teoreticky bychom digitální kompetenci samotnou v rámcovém vzdělávacím programu nepotřebovali, protože by měla být vidět ve všech ostatních klíčových kompetencích, tak jako by měla být vidět digitální problematika ve všech vzdělávacích oborech. Obávám se ale, že tam ještě nejsme, aby všichni s tím byli v pohodě a viděli ve všech klíčovkách digitální kompetence a proto je jako samostatná, ale se všemi ostatními celku dost souvisí a nelze je vnímat odděleně. Ten rámec, a to je naše výhoda a jeden z těch důvodů, proč vlastně se k němu hodně těsně vztahujeme, je, že prochází aktualizací a vlastně tu práci dělá někdo za nás. Jsou to nová témata, loni jsme se bavili o dezinformacích a misinformacích a o tom, co to znamená pro naši práci. Letos tady naše téma vidět není, ale dovolím si upozornit na tu poslední odrážku, která pro ty, kteří přemýšlíte o umělé inteligenci, nebude divná, protože datová centra, která jsou potřeba na to, aby mohly fungovat systémy s umělou inteligencí, tak mají gigantickou spotřebu energie, nevím, jestli už je tady pan Koupský, teď nedávno uh, publikoval ve, ve svém přehledu z novinek uh, informaci, že Open AI žádá ve státech datová centra, která mají spotřebu jako energie, jako polovina České republiky, když to zjednoduším, ale to už je opravdu hodně. Tedy uh, součástí digitální kompetence je i vlastně starost o to, o životní prostředí, o to, co způsobují. My ale dneska se budeme věnovat páté oblasti, tedy vývoji a inovacím, ve kterých je skryto i to, že umíme identifikovat, kde jsou naše nedostatky v digitálních kompetencí. A je to důležitá a možná čím dál tím důležitější součást digitální kompetence. Poznat, že někde potřebuji něco dohonit potřebuji se něco nového naučit, abych mohla jít dál a mohla dál pracovat. A o tom vlastně bude celé dnešní dopoledne. Ať už se bavíme, a byl to i náš argument při zavádění, zavádění nové informatiky a digitálních kompetencí do rámcových vzdělávacích programů, jestli naši prostanci jsou dostatečně digitálně kompetentní, aby o nás rozhodovali, jak vypadá e-health? Myslím si, že o elektronickém zdravotnictví se v České republice doposud tolik nemluvilo, ale teď zdá se nastává doba, kdy bude. Z doby COVIDu určitě všichni známe elektronickou neschopenku, ale nevím, a e Lcept nevím, kde další, kdo z vás má další povědomí, co všechno do elektronického zdravotnictví patří naše zkušenost třeba při představování rámcových vzdělávacích programů pro odborné vzdělávání narazilo na to, že řada odborností říkala, že jejich absolventi zase tolik informatiky a tolik digitálních kompetencí nepotřebují. Dneska podle mě uslyšíme, že to je jinak. Nejenom v té odbornosti, ve svém budoucím zaměstnání, ale i z pozice občanů, možná i jako pacienti budeme muset být trochu digitálně kompetentní, ale poslechneme si to za chvilku. A závěru promluví pan Koubský, který doufám, právě protože hodně věcí čerpám z jeho, z jeho článků informací, tak nám ty věci ukáže v trochu jiném světle a dá nám strhující zážitek na závěr. Přeju vám krásný den.